Strana 10, cvičení 3, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. Úloha A. 1 kg jablek stojí 20 korun. Taška stojí 7 korun. Kolik kilogramů jablek v tašce jsme koupili, když jsme zaplatili 167 korun? Tak tomu si uděláme Krátký zápis. Tak, jak to bylo? Zaplatili jsme 167 korun. Zaplatili za zapla těli, zaplatili 167 korun. Tak, a teďka. Jsme tadyhle měli na, na nákup použitou tašku, ta stála 7 korun. Taška 7 korun. A teďka ono nám jde o jablka, takže 1 kg jablek stojí 20 korun. 1 kg J jako jablek 20 korun. Tak. To by byl takový stručný zápis. Já si ho potrhnu. Tak pravítko. A teďka ještě jednou se podívám na otázku. Kolik kilogramů jablek v tašce jsme koupili? Tak, jak to vypočítáme? Máme tašku a v ní máme nějaký jablka. Takže, abych se dostal jenom k těm jablkám, tak já musím odečíst tu tašku. Takže to je 167 minus 7 rovná se 160 tak ta jablka, která jsou uvnitř té tašky, tak za ně jsme zaplatili 160 korun. A teďka já mám zjistit, kolik kilogramů tam je. Vím, že jeden kilogram stojí 20 korun, takže já těch 160, 160 vydělím těma 20. Tak, 160 děleno 20, tady můžu na chvíli zapomenout na ty nuly, protože, protože 160 děleno 20 to je jako 16 děleno 2 a to se rovná 8. Takže tenhle ten človíček táhne tašku a v ní je 8, 8 kg jablek. Tak, jdeme se podívat na řešení. Koupili jsme 8 kg jablek. Ano, počítali jsme. Tak já jsem do příkladu jednotky neuváděl. Když se neuvádí vůbec, tak je to dobře. Nejhorší je, kdyby tady byly jednotky a tady nebyly. Buď uvádět nebo neuvádět. Tak a tady 120 děleno máme, máme stejně 8 kg jablek. Fajn, tak to byla úloha A. No a na úlohu B se můžete podívat v dalším videu.